Tak Ráďo, remíza, i když soupeři v boji od první trojku ztratili, tak pro nás je to asi taky ztráta z toho pohledu. Tak já si myslím, že to je velká ztráta, protože myslím, že Příbram jsme měli porazit, ale za to zase řeknu, Příbram znamená špatně a vlastně po naší chybě jsme dostali zol, takže pro nás je to velká ztráta. Je to soupeř, se kterým jsme vlastně v téhle sezóně nevyhráli ani na podruhé. Je svým způsobem složitý pro nás, nebo ne? Tak já bych to neviděl, jestli jsme ztratili doma smlouvu vlastně s nima taky, ale nemyslím, že to bylo nějak jako speciální, ale bohužel my jsme si vůbec vytvořili nějakou příležitost v druhém poločase, kromě vlastně Donkovýho, který šel sám na bránu, a bohužel to nedal, ale já si myslím, že je to prostě u nás asi málo, že bychom si měli vytvořit více šancí a potom je to těžký bez těch šancí střelit nějaký ten gól a vyhrát, takže jestli tu šanci nevytvoříme, tak nemůžeme vyhrát. Tak jako tak, teď samozřejmě po zápase pocitově asi nejste úplně šťastní, ale na druhou stranu zase jste stáhli náskok Slavie, tak to může být povzbuzení do dalších zápasů, kterých je ještě 6. Je to tak, ale je to opravdu škoda, protože kdybychom tady zvítězili, tak už to bylo na 2 body a zase by to bylo zajímavější, ale možná ano. Remizovali jsme a jedeme dál a stát se může ještě cokoliv, takže budeme bojovat dál a věřit, že Slavia se bude ztrácet. To i přes remízu pořád slibný výsledek, vzhledem k tomu, že ostatní týmy v boji o titul ztratili z toho pohledu? My jsme ztratili dnes důležité 2 body, mohlo to být klidně, ten náskok mohl být už iba 2, ale ten zápas se vyvíjal celkom dobře na prospech, mali jsme nějaké šance, který počas, ale potom moja hlupá chyba, že jsem zle rozohral a z toho nás Příbram potrestalo. Z tvého pohledu klíčové, řekněme, faktory toho zápasu, proč se třeba nedařilo potom na druhém poločase vytvořit víc šancí, ze kterých by třeba padl i gol? Tak možno trošku viac kľudu chýbalo, možno nejakých viac centrov zo strany, ale aj tak sme tam mali nejaké tie šance, či už Kovi tam mal sám na bránu. Takže kľudne sme to mohli zlomiť na 1-2 a mali by sme dôležité 3 body. I když teď třeba to není šťastný čas hned po zápase, pořád je to vzpruha, že zase ten náskok je o trochu tenčí? Niekde tenčí, ale máme ešte nejaké tie zápasy do konca a pokúsime sa urobiť všetko preto, aby sme ich pomáhali. Okay. Thank you.